Liberec přijel houževnatě a chtěli se předvést před trenérem a hlavně trenér tady ty zápasy má rád, kdy svůj tým vyhecuje, vyburcuje a byl to nepříjemný zápas a já jsem rád, že jsme to zvládli a teď jedeme na Spartu. Dát rychle gól, což se nám jako nepovedlo, ale šance tam byly, což aspoň k tomu je to zlepšení a aspoň, že jsme si pomohli těma standardkama. A sice takhle pozdě, ale přece jsme rozhodli. O polčase jsme si řekli, že si máme vymezit jeden prostor. Jany nám to tam dvakrát poslal a dvakrát jsme to tam uklidili. Doufám, že tady tím zápasem se můžeme odrazit a že to potvrdíme teďka doma s Teplicema a pak si to rozdáme se Spartou v poháru.